Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa. Dneska bych si s váma rád povídal o jedné z věcí, ve které vidím, že mají lidi jako hrozný bordel. A je to jedna z jako řekových nejhůř pochopených záležitostí, co se týče, co se týče řešení rovnic. Jo? Snad kromě přehazování zleva doprava. <laughs> tak jo. A řeč je o tom, co to znamená, když nám vyjde, že když nám při úpravě rovnice vyjde, že nula rovná se nule. Jo? Já jsem si tadyhle udělal nějakou rovnici. Jo? Představte si, že řešíte v přímačkách nebo kdekoliv jinde takovouhle rovnici. Upravujete, upravujete jo? a pak vám vyjde 0 se rovná nule. A teď co s tím? Že jo. Co to znamená? Jo? Tak, pojďme si ji nejdřív jako dořešit do toho stavu. Že jo? Takže co tady? Roznásobím závorku. 6x plus 6x plus 4 minus x rovná se. Tak tadyhle 25 krát x lomeno 5. Já to takhle jako, když to budu násobit, jo, tak ty pětky můžu pokrátit a vyjde mi 5x. Že jo? A a pak ale tu 25 budu násobit i těma dvěma 25. Takže to mi vyjde plus 2, jo? zase 25 pokrátím a zbyde 2 a plus 2. Že jo? No, tak tady mám co? 6x minus x je 5x plus 4, rovná se a vpravo 5x plus 4. Že jo? No, takže teď, když odečtu 5x a odečtu 4 na každé straně rovnice, tak mi vyjde 0 se rovná 0. Že jo? Tak. A tohle je moment, kde vidím nejvíc jako chyb snad co, co, jsem kdy viděl. Jo? Protože v tenhle okamžik lidi jako řeknou, že ta rovnice má nekonečně mnoho řešení. Jo? A jako teď divce, ne, že by to nebyla pravda, ona to je pravda, ale je to špatný řešení. Jo? Protože představte si, že zadání té rovnice je v reálných číslech jo, v R řešte prostě. Jo. Nebo něco takového. Většinou to tak bývá. Že? A my napíšeme, že to má nekonečně mnoho řešení. Jo? A Cermat to ještě jako loni uznával, jo? ale je to špatně. Jo? Ne, že by to nebyla pravda, ale je to špatně napsané, jako špatná. Není to řešení. Jo? Proč to není řešení? Jo? No, protože <laughs> nás se nikdo neptá na to, kolik těch řešení je. Nás, nás se jako ptají, jaký jsou ty řešení. Co? je to x, jaký může být to x, že jo. A my jim říkáme, že jich je hodně, no, to je super, jako. <laughs> to je jako, kdybych přišel do krámu a řekl, dobrý den, uh, prosím vás, řekněte mi, jaký tady máte telefony, jo, přijdu, jdu si koupit telefon, jo? a jaký tady máte telefony, řekněte mi, jaký máte. A oni mi řeknou, pane, máme 150 telefonů, jo, a říkám, super, to je bezvadný, že jich máte hodně, ale řekněte mi, jaký je máte, jo? A teď čekám, že mi řeknou, no tak máme iPhony a Samsungy a něco. A oni mi říkají, máme 150, máme jich 150 těch telefonů. Super, ale řekněte mi sakra, jaký ty telefony máte. Jo? A to je přesně stejná situace, když my odpovídáme jako na řešení téhle rovnice, že ta rovnice má nekonečně mnoho řešení. Jo? Ano, je to pravda, ta rovnice skutečně má nekonečně mnoho řešení. Ale ještě jsme vůbec neřekli, jaký ty řešení jsou. Jo? A, konc takže No jo, ale jak mám z tohohle jako poznat, jaký je to řešení, že jo? jo. A, a ten klíč k tomu, vědět, teda, co je řešením té rovnice, jo. já vím, že samozřejmě většina z vás už jako ví, že x je jakýkoliv reálný číslo, jo. Ale jak na to vlastně jako přijdeme, že jo? No, přijdeme na to tak, že si položíme správnou otázku. Jo. Já když budu mít rovnici, která bude vypadat třeba takhle, x plus 2 rovná se 3, že jo? tak odečtu trojku a vyjde mi, že x rovná se 1. Jo? Tak když budu řešit takovouhle nějakou rovnici, která vyjde x rovná se 1, konkrétní číslo, že jo? Tak, uh, tak, abych jako přišel na, na správnou odpověď, kterou mi tahle rovnice klade, jo? Jako na tu otázku, tak mi stačí si říct, jako, jaký má být x. Jo? Tady, mi, tady si vystačím, s otázkou, jaký má být x, nebo kolik musí být x, aby ta rovnice byla splněná. Že jo? No a víde mi, že x musí být jedna. Jo? No ale tadyhle u téhle rovnice, u ta, tato otázka nestačí, protože ta otázka je jako příliš konkrétně položená, je málo obecná. Jo? A co ti myslím? Jo? Když si tady položím otázku, když, když bych si myslel, že ta rovnice vlastně mi klade otázku, jaký má být x, jo? aby to bylo splněné, tak já počítám, počítám a dopočítám se, že 0 se rovná 0. Že jo? Jo? A jsem u toho. Že jo? Jak z tohohle poznám, uh, kolik má být x? Že jo? <laughs> jo? No, protože ta otázka je špatně. Ta otázka není, jaký má být x. Ta otázka je, co musí platit, nebo co musí být splněno, aby tahle rovnice platila, nebo byla splněná, aby byla pravdivá. Jo? Všimněte si, že ta otázka funguje i tadyhle u této tý jednodušší. Co musí platit, nebo co musí být splněno, aby tahle rovnice byla pravdivá, aby, ta, aby, aby se ty dvě strany rovnaly? Musí platit to, že x je rovná se 1. Dostáváme správnou odpověď. A co musí platit tady, nebo co musí být splněno? Musí být splněno, že nula se rovná 0. Jo? No dobře, ale... A teď konc začínáme vyvozovat z toho, co je teda řešením té rovnice, jo? Takže, aby tato rovnice byla splněna, musí platit, že 0 se rovná 0. Hmm, no dobře. No, tak ale jako 0 se rovná 0 vždycky, ne? Když se 0 rovná 0 vždycky, tak teda jaký má být to x? Jo, kde to v tom je schovaný? No, v tom je právě to, v tom je, v tom je to schovaný, protože 0 se rovná 0 vždycky, bez ohledu na to, jaký je x. Jo. Takže to x může být libovolný. Jo? Všimněte si, že to x nám vlastně jako úplně vypadlo z té podmínky, která musí být splněná, a tudíž může být jakýkoliv. Jo? A tudíž to x může být libovolné reálné číslo. Že jo? Samozřejmě, pokud třeba ta rovnice nemá nějaký podmínky, jakože tahle rovnice nemá podmínky. Jo? Takže správný řešení je, že x je z množiny reálných čísel libovolný reálné číslo. Jo, můžete to napsat takhle, nebo můžete napsat, že k množina řešení se rovná množina všech reálných čísel, nebo to můžete napsat jako, že, množina, že k je e, množina, která je to interval od minus nekonečna do nekonečna, nebo můžete napsat, že x je z intervalu od minus nekonečna do nekonečna. Jo. Libovolný reálné číslo, pokud jsme to řešili v reálných číslech. Libovolný reálný číslo je řešením uh, této rovnice. A ten důvod, jo, proč to tak vokecávám, je proto, že ta otázka správná je, ne kolik má být x, abych se nedozvěděl tu odpověď, ale co musí platit nebo co musí být splněno, aby tahle rovnice byla pravdivá, aby byla splněna, aby platila. Musí být splněno to, že se rovná 0 rovná 0. A v ten okamžik, já vím, aha, Super, 0 se rovná 0 vždycky a tudíž nezáleží na tom, kolik bude to x, a ta rovnice bude splněná vždycky. A ať si sem dosadím za x cokoliv, jakýkoliv číslo, tak ta rovnice vždycky bude splněná. Jo. A ano, je pravda, že tedy, když to x může být jakýkoliv reálný číslo, že jich je hodně, že jich je nekonečně mnoho. Ale když řeknu, že těch Řešení je ne a když řeknu, že máme nekonečně mnoho řešení jo, a dal bych jenom tuhle tu odpověď, tak ale to, ne to mi neříká, jaký ty řešení jsou. To by Celých čísel je jaký nekonečně mnoho. Násobků e, pětky je taky nekonečně mnoho. Racionálních čísel je nekonečně mnoho. E, Násobků 158 je nekonečně mnoho. Lichých sudých čísel je nekonečně mnoho. Ale. To mi neříká teda, ale jako co má být řešením té rovnice, jo? Takže opravdu uh, správné řešení takovýhle, takový, správné řešení takovýhle rovnice je, že x může být jakékoliv číslo, jo? a to, že jich je nekonečně mnoho, to je jako super, to je pravda, A tohle, to je vedlejší produkt. Ale rozhodně to není jako uh, gro tý správný odpovědi, A já bych se vůbec nedivil, kdyby CERMAT přestal tu odpověď jako uznávat. Jo? Protože je blbě. Protože prostě když napíšu jenom, že, ta, že to má nekonečně jeho řešení, tak vůbec neodpovídám na to, jaký jsou ty řešení. Takže to je vlastně špatná odpověď. Ale je to tak hrozně zafixovaný. Furt nás to na těch základkách blbě učej, jo? že když vyjde nula rovná se nule, to znamená, že ne, rovnice má nekonečně jeho řešení. Jo, OK, ale jakých? Jo? Tak Uh, bych se vůbec nedělil, kdyby to ten Cermat přestal uznávat. Jo? Myslím si, že ještě tak rok, možná, možná že už šla kop... no, myslím, že je to na hraně, jo? protože ta odpověď je špatně. Kdybych řekl jenom, že to má nekonečné řešení, špatná odpověď. Správná odpověď je, že x je z množiny reálných čísel, nebo jakýkoliv reálný číslo, a ano, je pravda, že jich je nekonečné. Tak jo, přátelé, <laughs> díky moc, jděte se krásně, řešte správně tyhle ty rovnice. Víc videí najdete na matematikátoru. Pokud byste se potřebovali pořádně připravit na příjmačky nebo i dokonce na maturitu, tak v popisku pod videem je odkaz na matematikátor a na moje kurzy. Tak tam najdete všechno potřebné. Jděte se krásně, uvidíme se příště. Ciao!